připravte se. Pozor! Pozor! Poděme! Tak to tam odnesne. Ale teď ne. Pojď. Slabej. Jara la dash. Tu dimmi che fai io la metto con me. Viene. Dai, vai di qua. Tady jde počítat. Ona jde moc rychle. A jde ho strašený na prizu. Pojď, Jarela, teda. Dobře. Pojď, krava leva, jedem. Dobrá. Pojď, Jarela. Koník. Pojď. Dobrý Radka, pojďme Luky, Jana. Výborně, to byl trefený. Oni to neviděli, to je byl trefený. To není tvoje disciplína. Připraví se Rigocký. Forum 14. Sitka, připraví se Kantorková. Kantorková, připraví se Živělová. Tak, ještě Radoš. 74. Rychle za sebou, vyběháme. 6-17. Je připraví se na Neášová. Ale počítej to, co jsou nějaký. Bude na stejnou, vidíš vyskakat. 26. Na Neášová připraví se Richta Říková. 1-2. Já jsem si měl dětí a vydat svůj výborní. Vyhtážíková připraví se Čiže. 4,83. Vytáme se pána učitele, jestli něco malého tady. 7,88 a Volka 6,90. 6,73. Bogedu, no? Já bych připraví se Gregor. Stechlá, jo? Já mám za 10,57. No, pojď znova teda. Nesmějte vstup na to, že 7,41. 7,41. Greger, připraví se Osičková.
No takže, posádka udržitá, čekáme na naše časy. Nějaké vietnamské hodinky se ztratily, kdo by chcel, Chin Chong Tang, takže Marina, Jasu, rozběhnou. Pět, čtyři, tři, dva, jedna, stop! Na druhém místě 1985 Anna Kundelová. Anička, tu si voláš jak moja mamička. Pani Šelka. A o 400 bodov, neverím, že bude aj táto od vás, z Kudežičky. Veronika Zotyková. Toto je, aha, Verčo, nezdarit. Fotka. Aneška Hanousková. Ježiš, to je ta hezká holčička, ano. Ježiš, a mě se líbila tvoja sestra, a i ty jsi taká hezká. Hezký, jste zlatučko. Kýči mám. Kýč ho za boky. 4452. O dva body níž, 4554, Daniel Brož. A víťaz o 800 bodov. Jiří Junek. A druhý to není? Druhý je Dan Brož. 4956, Jo L. Josef Ligocký. Čtyři tisíc 956. Pepa, ty vyzeráš dobře teda. Pepa, Pepa, Pepa. Byli jsme jináž v neděli na Bolkovinách, to byla sranda. Všichni spěchají. Na druhém městě 5391 bodů Filip Lukša. A neuvěřitelný náskok 980 bodů. Ten asi letos vyhrá, doufám, republiku. John Vacha! Janí Vacha! Zagratuloval si aj Pepovi. Pepo, chyt si ma. Dáme jinou. Šanko, pojď se fotit s Pepem. Ještě nemáme daily, Pepo. Ještě raz sem přijdeš, neboj se. Zvukové haryže, dáťa, cestu se 492. Vedla seba, vedla seba. Počkej, vedla seba sem. Sa postavte, pán učitel a pani učitelka za lami. Vedla seba, kluci, pojď sem vedla mňa. A všetci tam za vedla. Vedla, vedla neho. Šári, povedzím to po česky. Tak gratuluji paní učitelce, jo? Tak gratuluji paní učitelce. Děkuji, děkuji, děkuji. Má být klidu. Tak to má být. Já vám už začnu všetkým děkovat, všetkým rozhodcom, paní učitelka Ončová, která od rána seděla pri počítači.
všetci rozhodcovia, čo tu behali. Ale to záverečné zhodnotenie nechám potom ešte na vás. Na povolanejší. Takže fotka so Šárkou. Kluci, běžte blíž. Ne, kluci dolů, kleknout. A holky stoja. Pojďme, urobíme fotku. Hop. Koukej se tam do fotoaparátu, honem.